vole. Jo, první opal. Ne, Ne, to musíš rozbalovat, to musíš takhle, chápeš? Že mu vzali tu pilku, vole. ne, to nemusíš. Ne, takhle to neřezej. Já ho potrňám. Je počasí, no. No právě. Ne. No jenom, že ty vole. Stejně to je jedno, protože jich tam je milion. A to si měl rozbalit jiná. Na holky vem. Ne, to máš ty. Máš jí bude pršet, víš? Nevíš to tak. Ale on neví, co tam je. Já má pro tebe nějaká holka nakoupený překvapení. Jsi dobrý příborák, holky. Ale dočkáš se toho. Ty to mě počítáš, že mě na stromek, vole, tak. Tohle už rozpěkně normálně, má u tebe nejde. Zapaní koš, vole. No to jo, no. A já to nechci. Tohle mě napal, Ale normálně. no neboj. Tohle nerosto. Ty utrval stejně. Dobré, neboj. Pojď si podáš na koleno, to je tak já to budu zdát, se podívám, co tam stane, vole. Jestli to je tam postup, tak je to... Jo, tam posypal. Jo, to je tam to. To dojde dočkat těch papírů. Jo. Asi to bude sluneček nějaký, to je to takhle malé. On to ví, co tam je. Kdo? Nebo prasátko. Tady vole, čo? Proč ti vypadlo? Co tam ještě adresájí, vole? Taky, vole. Víš, jakou práci jsme si tím dali? Jsme to zabalovali 2 hodiny. A to musíš taky normálně. Hej, to taky musíš normálně. Všechno teďka. Tak nebezpečí, co to je to. Na ošově, mám to tam si pili. To je jedno, ať takhle rozřízne. No já vím. Ne, vlastně nemusíš to normálně. A něco ti z toho vypadne. Jo, bacha. To je party, vole. Jsi to čelo celý. Ne. To ven, vole. Co to volí? No, už tak krabičku, vole. Počkej, oni jsme to zapalili do toho vaničku. Až to trošku vánoční. Až to by vánoční. Tam už nic není. Krabič, vole, to jsou, vole. Jo, to jsem vánoční papíru. To náči papíru. Hej, máš to ve vánoční papíru? Ne. To už ty vole, co za trobíte? To rozděláme tebe, vole. Další, vole. Audi, vole. Jsme prstíne, že matka ještě má do čeho hodit, vole. Takový vánoční. To bylo, vole. Jo, nechci dávat, vole. Aj, vole. To není čaj. Je to pivo. Pivo státy nebude, vole. Zda to. Ty se musí napít na to, na ten ťuk, co tam bude. Jaký čaj, vole. Pokud ty neuzvíš. Aktivní muž, vole. Hej, to se tak mačkal. Co? Jo. To nečekuje rozsvět. Pojď sem, Blasy. Co vidíme, vole? Čaj, vole. Pojď sem. Jo, opět děláme tam, že na... Že už je česká roztěžuje, tak jim kdybych měl peníze, vole, tak já mám vole, dělej, Tak už to vyndej, ne? mám kešu, vole. Čo? Na hlavu! Jste říkal tam, že? A jsem přesně s vám nelikl.
Představ si to nahlas. No vidíš, jak na tady všichni vydají. ten obrázek. Nechtěte to. Nejsou věcí. Ale to musíš schovat, kurva. Je, sáru do piva. Jo, na můj lupas. Ale moje vole, 11 bahne, piče, že máš sračku to. Dneska jsem měl na oběd, vole, a musel jsem tak držet, že vole. To Mackoviva. To pro tebe. Jo. To je pro mě. Práci simulátkou jsme ti to vybírali. To není majmo. Je to malý. Dejte vybrat 5 dní. Tam už větší neměli. Děkuji. Ještě, že umíš poděkovat. Já